Jsem hostem pana profesora Roberta Kvačka, sedíme v Jičíně v parném létě. A tak mě napadá, jestli pro historika je také zajímavé počasí. My si budeme povídat o událostech, které se odehrály před 100 lety. Víte třeba, jaké bylo léto roku 1914? Je to pro vás zajímavý údaj? Je to zajímavý údaj už z toho důvodu, že lidé, kteří si to mohli dovolit, odcházeli na dovolenou a v červenci, teď už máme srpen, ale v červenci ještě tu dovolenou trávili. Korespondence, která jim docházela nebo kterou vytvářeli, si i podmínky dovolených na venkovských sídlech to si pochvaluje. Kromě toho, to byla doba, kdy obilí zrálo, tak říkajíc, normálně. To ještě svatá Markita hodila srb do žita a s válkou se nemohlo počítat, pokud se s ní kalkulovalo někde, dokud se nesklidí hlavní úroda. A i to se v roce 14. celkově podařilo. Tak řekl bych, že to byl rok, který byl, tak říkajíc, ještě normální, aspoň i podle mých prožitků dřívějších, kdy jaro bylo jarní, léto bylo teplejší a podzim už byl hoden toho svého pojmenování. Takže třeba od, na rozdíl od druhé světové války, kdy také Evropa byla na dovolené v srpnu 1939, tak řekl bych, že v 14. roce bylo to počasí přívětivější. Ano, my jsme se nesešli, abychom si povídali o počasí. To tak bývá, když si dva lidé nemají co říct, ale v tomto případě to platit nebude, protože my se scházíme nad knížkou pana profesora Kvačka První světová válka a česká otázka, která vychází v nakladatelství Triton. Příští rok budeme vzpomínat 100 let od vypuknutí války. Bude to určitě událost, která se bude hodně připomínat a tato vaše knížka už může být takovým prvním pramenem pro poznání té historie před 100 lety. Pane profesore, výstřel v Sarajevu koncem června 1914, smrt nástupce trůnu Ferdinanda, to byl takový bezprostřední impuls k vypuknutí první světové války, ale určitě ty podmínky, ty předpoklady nějakého velkého konfliktu se vytvářely už dříve. Od kdy tak se dají datovat? Ono neodhaduje se to samozřejmě, to se nečeká, aby to bylo přesně, ale řekl bych, že svět pracoval k válce a Evropa zvlášť od prvního desetiletí 20. věku. Třeba, že si do jisté míry nikdo nepřipouštěl z těch obyčejných lidí, kteří byli obeznámeni jinak s vývojem třeba prostřednictvím novin, že by válka opravdu mohla vypuknout. Takže to, že splanula, bylo do značné míry nakonec nečekané, byť už tu byly dílčí konflikty také v Evropě a byť se neobyčejně zbrojilo. Takže řeklo by se, válka je přirozené vyústění těchto skutečností, ale na druhé straně
ani elita společností si nepřipouštěla, že by z toho nahromaděného arzenálu vojenského, válečného, braneného nakonec mohlo dojít ke vzplanutí konfliktu. Víte, je pozoruhodné, jak když se rozlížím po literatuře, která se první světové války týká, tak ta literatura si stále klade otázku, jak to bylo možné, co se to vlastně stalo. A v té literatuře o první válce převládá, na rozdíl od historie druhého světového válečného konfliktu, který ta je zaměřena opravdu na průběh války, v té historiografii první války převládá její předhistorie. Stále se i ti, kteří nově zkoumají nebo nově se dívají na konflikt nebo staronově, stále se jakoby nechávají především orientovat otázkou, jak se to mohlo stát, proč k tomu došlo, kdo to také způsobil. Ta otázka zněla dokonce i během války na zajímavých místech. Říšského kancléře Wetmana Holweg se jeden jeho přítel, známý diplomat, při procházce císařským zámkem v Berlíně ptal: pane kancléři, byl rok 16. pane kancléři, jak se stalo, že máme tady válku, takovou válku? A Wetmana Holweg mu řekl: víte, že nevím. Je to odpověď neuvěřitelná. Řeklo by se, že to je něco zatušování, ale ono je v ní kus pravdy. Protože těm, kteří řekli té válce ano, v roce 14. se vlastně ta válka vymkla z rukou. Nedohlédli nejen konců, ale ani netušili, jaký může mít konkrétní průběh a co všechno už během toho průběhu může způsobit. Takže od začátku 20. století, od prvního desetiletí, nepochybně Evropa i svět seděli na sudu prachu. Ale ten prach se shromažďoval, ten střelný prach se shromažďoval už v předcházející době, ale přesto málo kdo věřil, že dojde k výbuchu. Socialistické hnutí, tehdy velmi silný fenomén už historický, v roce 12. v Bazileji těm, kteří rozpoutají válku, pohrozil, že je tomu jednak zabrání, anebo tu válku vrátí palácům, že od těch chýší, když použiju jiného autora, že od těch chýší to přenese do paláců. Bazilejský kongres si byl vědom toho, že je zlé, nebo může být zlé, ale zároveň věřil, doufal, že zlé nakonec v tom smyslu vyústění nebude. Všechny to vlastně překvapilo, zaskočilo, i ty původce. Ti čekali, že vyhrají rychle a budou úspěšní. Generálové vždycky věří, že vyhrají rychle a budou úspěšní, ale v tomhle případě se dali do jisté míry samozřejmě také jimi získat politikové. Jak přijala válku česká reprezentace? Ta počítala nebo sázela trochu na Ferdinanda, že až se stane císařem, že bude reformovat
Rakousko-Uhersko ve smyslu, že by právě Čechy získali podobnou autonomii jako Maďarsko. Zřejmě to nebyla úplně reálná myšlenka, ale jak vůbec česká reprezentace tu válku přijala? Byla také překvapená? Byla samozřejmě překvapená a občas se v přehledech historických píše, že nebyla připravena na tento konflikt. Ale já bych chtěl zdůraznit, že na takový vážný konflikt nebyl připraven nikdo. A ani ti, kteří jej přímo způsobili. Takže česká reprezentace, dá se říci souhrně, nevěřila, že v létě 1914 k onomu střetu dojde. Když bych otevřel korespondenci třeba Masarykovu, která mu docházela, tak jeho hlavní informátor ve Vídni, dopisovatel času, novinář Bedřich Hlaváč, mu na dovolenou do severních Čech, respektive do Saska, mu psal, že sice hřmí, co se týče tisku rakouského, ale že z toho konflikt nebude, že to skončí nakonec jenom těmi protestními notami a silnými slovy. Když použiju Werflovy metafory, že ti slovaři války, že se vyčerpají prostě těmi výhružnými komentáři. Takže ani v tomto prostředí se na válku nevěřilo. Musím říct, že teď už osobní vzpomínku ne na ten rok 14., to jsem opravdu ještě nebyl na světě, ale já jsem se měl možnost, už je tomu hrozně dávno, zeptat prvního českého politika, který zahajoval odboj v zahraničí. A to byl státoprávník Lev Sichrava. Mladý muž, který ukončil vysokou školu, nebyl odveden, nebyl ženatý, a protože státoprávně pokroková strana přemýšlela o tom, že v případě války dojde k podmínkám, které by umožnily vytvoření nějakého svébytného samostatného českého státu, tak Sichravu poslala do zahraničí, aby zahájil v tomto smyslu agitaci. Já jsem se ho ptal, říkal jsem mu, pane doktore, to jste se takhle připravovali na to, že to zdvihnete, a on mi říkal, ale kde pak. My jsme sice v květnu vydali manifest, který říkal, že válka může vytvořit podmínky pro naplnění našeho programu, ale věřte mi, my jsme nebyli si jistí tím, že léto 1914 je právě okamžikem, kdy tento manifest prošlý téměř bez nějaké širší pozornosti, kdyby mohl vstoupit v možnost naplnění. Takže se dokonce i scháněli těžce peníze pro mě, abych přežil první období ve Švýcarsku. Věřilo se potom, že mi pomohou krajané v této zemi, ale to ani tahle skupina v české reprezentaci nebyla přesvědčena, že nadešel ten osudový okamžik. Na druhé straně ta česká reprezentace musela rychle najít také stanovisko k válce, protože
tady podstatné pro ně bylo, že ta střetnutí mířila proti dvěma slovanským státům, proti Srbům a proti Rusům. A zároveň si občanství žádalo loajalitu vůči Rakousko-Uhersku, čili nebylo jednoduché definovat vztah k válce a definovat válku samu. Ta nejvýznamnější část, tehdejší, nejznámější, ta, kterou reprezentoval Karel Kramář, ta se vlastně zhlédla v názoru, který ovšem první prohlásil už tady zmíněný Bethmann Hollweg, že to bude válka Germánů proti Slovanům. A v tomto duchu byla také ta válka definována. Jenže zasahovala cenzura a do těch vyjádření nebylo jednoduché propašovat opravdu stanoviska, která by byla jednoznačná v tom smyslu, že by ta jednoznačnost zároveň dala najevo složitost situace. Ta jednoznačnost měla být prorakouská a ta složitost byla dána tím, že ten konflikt se rozrůstal. Takže Masaryk v něm zanedlouho uviděl souboj mezi těmi nejsilnějšími účastníky, a to bylo Německo a Velká Británie. Čili konflagrace evropsko-světového typu. Česká politika byla na druhé straně ušetřena toho, aby se musela veřejně vyjádřit k válce. Protože za prvé byla uzavřena Říšská rada, za druhé byl uzavřen Zemský sněm. Čili ty obě instituce byly mimo službu. Rakouská vnitřní krize, která tady byla už od roku 12. jim zastavila činnost, a tím česká politika, poslanci zemští nebo na Říšské radě, nebyli povoláni k tomu, aby řekli, co si myslí o tomto konfliktu. Vy jste teď už naznačil, čím vlastně ta vaše knížka je zajímavá. Ta se nezaobírá jen výčtem těch hlavních událostí, ale jdete také do takových detailů, které pak ty velké dějiny tvoří. Třeba zajímavý je tam odchod Benešův do exilu, setkání s Masarykem, jejich spolupráce. Já to nebudu víc rozebírat, protože to je pro čtenáře zajímavé, takže určitě si, kdo koho to bude zajímat, tak si tu knížku rád koupí. Ale ještě bych se chtěl zeptat, ten i uzavření míru bylo takové, že vlastně zakládalo předpoklady konfliktu dalšímu. A potom vlastně v těch 30. letech, což zase je taková moje otázka, jak je to možné, že zase ta západní reprezentace se nepoučila z nedávných dějin, když věděla třeba, jak se chová německé vojsko na okupovaných územích, že se tam dopouštěli násilí, zvěrstva, zločinů, které potom v té druhé světové válce se ještě násobily. Proč si myslíte, že ti západní politici tak potom ustupovali Hitlerovi, že došlo k mnohem většímu konfliktu? No, to je otázka vlastně širšího dosahu, protože ona se vrací v různých výkladech, v různých interpretacích, co se týče odpovědí. Víte, já málo snáším, ale to je moje věc, málo snáším výklady, které říkají ten mír, který byl
koncem, tečkou za první světovou válkou, ten mír sebou logicky nesl příští konflikty. Versajský mír byl nespravedlivý, hrubý a podobně. Já se domnívám, že to je pozoruhodné zkreslení situace, které v tom mém hodnocení určitě nebude šířeji sdíleno. Je populární říkat, že vlastně mír už zasel na příští válečnou vichřici, ale každý mír v dějinách je diktát. Každý mír v dějinách byl nadiktován. Tam ve Versailles šlo především o to určit viníka války. My jsme si řekli, že ta literatura se vlastně hlavně zabývá předhistorií války, protože do jisté míry hledá také viníka. Viník byl ve Versailles zároveň označen za toho, kdo bude platit hlavní reparace. A problém reparací byl považován za úhelný kámen toho děje, který vedl pak ke 30. letům a jejich tragickému závěru. Němci byli stísněni těžkými reparacemi. To je i teze z části britské literatury a byla už těsně po válce. Britská publicistika se zanedlouho a britská politika se zanedlouho pustili do Versailles kriticky. Problém byl v tom, že oni se nejprve Britové, tak říkají, saturovali na úkor Německa, to je otázka loďstva kolonií, a když byli saturováni, začali kritizovat jiné. A Francouzi na druhé straně to zaměřili mír tím způsobem, který měl kompenzovat jejich obrovské ztráty. Uvědomme si, že válka na západní frontě se odehrála ve Francii a v Belgii. Nedotkla se Německa. A některými kraji prošla dvakrát, třikrát fronta. Základní heslo po válce, které se nakonec nenaplnilo, bylo Bož se pejrá, Bož to zaplatí. Bož byla hanlivá přezdívka Němců. Německo ve skutečnosti z těch reparací zaplatilo velmi malou část. To nějak ta literatura opominula a naopak Německo dostalo ekonomicky oplodňující příliv půjček, to byl Youngův plán a předtím Davesův plán. Německá ekonomika se zpamatovala mnohem dříve, než když my víme, že v první polovině 20. let na tom byla zle, ale také z vlastní vůle. Ti remarkovští tři kamarádi, ten černý obelisk a tak, to není jenom vina toho, že spojenci byli bezohlední vůči Německu. Je pozoruhodné, že tahle zkušenost se vlastně nepřinesla do 30. let, zkušenost první války. No, ona se maličko přenesla. A totiž v tom, že generálové, kteří na západě, kteří přemýšleli o tom, že by mohlo dojít zase k nové konflagraci, se připravovali na tu první válku. Generálové se vždycky připravují na jednu válku zpátky. Což vypadalo, což mělo podobu Mažinotovy linie, prostě pevností, které sehrály svou úlohu v tom prvním válečném konfliktu. Ta představa, že obranná linie bude stačit,
a že nepovolíme Německu vytvořit útočnou armádu, ta představa samozřejmě jistý čas ovlivňovala západní politiku. To, co bylo velmi silné ve 30. letech, čím nejvíc válka ovlivnila, první válka ovlivnila ta 30. léta, to byla obava z války, to byl strach, to byla zkušenost války na západě. Francouzům pustila válka žilou. Měli být po válce nejsilnější evropskou mocností, to se nepodařilo. Pustila jim žilou ekonomicky a pustila jim žilou také lidsky. Čili obava z toho, že se bude opakovat strázeň první války, ta obava, ta je v zátylku Mnichova i v roku 1939. Ve Francii především. Británie je za kanálem a z té války evropských mocností vyšla na tom nejlépe. Samozřejmě nejvíce na válce vydělali Spojené státy, které se z dlužníka staly věřitelem. A Německo 30. let, ono, vytvořily se nové reality, které tu dobu naplňovali i charakterizovali. Především velká krize, velká sociální krize a způsoby jejího řešení. Bolševismus a tím pádem také antikomunismus. Strach z něho, další obava, která zalomcovala části západní veřejnosti. A vlastně to, že Německo nepřijalo, to bylo podstatné, že nepřijalo demokracii. Výmarská republika byla sice státem, který měl nejdemokratičtější ústavu, vynikající na papíře, ale ta společnost to neakceptovala. Demokracie byla pro ní nátisk, byl to diktát západu. A ta touha vrátit tu společnost do takového rozparcelování předválečného, to s tím celým vilémovským duchem, ta v nemalé části té veřejnosti samozřejmě dál převládala. A do toho ovšem vstoupila razantně nová nabídka, to je Hitler a na čem postavil svou agitaci? Na útoku proti Versailles, protože základním bodem v Německu bylo, neprohráli jsme válku, žádný cizí voják nestoupil na německé území, v pohraničí, maličko, Alsasko-Lotrinsko, ale jinak nikdo tam neviděl cizího vojáka. Neprohráli jsme válku, prohráli jsme mír. Západ prostě se nepoučil. Ale kdo se poučí z dějin? Víte, jsou chvíle, kdy dějiny poučí. To je příklad karibské krize, kdy John Fitzgerald Kennedy bohu díky četl právě knížku paní Tajmenové o srpnových výstřelech americké publicistky, která za ní dostala Pulitzerovu cenu. A ona tam zkoumá, jak se mohlo stát, že v srpnu ta válka 14 vypukla. Protože nikdo ji nechtěl, jakoby. A bylo tedy třeba to vysvětlit. A Kennedy, který byl posedlý vztahem k moderní historii, toho četl knížky, on sám napsal disertaci v Londýně o tom, proč Anglie spala, o appeasementu. A když z části mu držel palce, protože jeho tatínek byl veliký appeaser a veliký chamberlainovec, byl dokonce více chamberlainem než Chamberlain sám, byl prohitlerovský jeho otec.
tak Kennedy si uvědomil, byl to jeden z motivů, který vedl ho tou karibskou krizí, si uvědomil, že je třeba domýšlet konců a že ani američtí generálové nedohledají, však s nimi také s Robertem podle toho hovořili, nedohledají konců. Tam ta historie měla svou váhu, svou platnost a do jisté míry možná, teď přeháním, od nás odvrátila třetí světový válečný konflikt. Ta představa ve 30. letech, obloukem se vracím k tomu roku 14, ta představa i ve 30. letech byla taková, přece velká, máme tu zkušenost velké války a teď máme ještě modernizovaný průmysl, včetně zbrojního, je vyloučené, aby to opravdu k nějakému konfliktu vedlo. Už jenom modernizace zbraní tomu také může zabránit. Tak se smýšlelo v části západní žurnalistiky i publicistiky a politiky, ale byla to představa lichá. Přece jenom z té první války se potom v té druhé různé zkušenosti uplatnily a já bych připomněl dvě, které považujeme do jisté míry za samozřejmé, ale které jsou výsledkem vlastně zkušenosti z první války. To je především požadavek Velké trojky, že soupeři se musí poddat ne příměřím, ale bezpodmínečnou kapitulací. To je Rooseveltova teze na konferenci v Casablance v lednu 1943 Roosevelt přišel s touto myšlenkou bezpodmínečná kapitulace, protože příměří na konci války se neukázalo šťastným. Shodou okolností americký generál Pershing chtěl dojít se svými jednotkami do Berlína, ale Foch a další to utnuli, nechtěli. To byla první zásada, bezpodmínečná kapitulace, žádné příměří, žádné takové předběžné kalkulace. To může být cesta do nových pekel. A druhý poznatek, ten vedl k tomu, že Německo musí být okupováno. Jednak tam ta válka vstoupila, tak říkají přirozeně, nepřirozeně, válečně, ale hlavně i tam, kde nebyla, kde se neválčilo přímo, měl přijít voják té velké koalice, západní, východní. Protože Němci měli vidět toho cizího vojáka na svém území. Oni ho v roce 18 nespatřili a nevěřili tomu, že to Německo opravdu prohrálo. Ta Dolchstoss měla volný ring, volné pole působnosti. Tak Dolchstoss legende tady mohla své zlé dílo vykonat. A to se nemělo opakovat. Já bych jenom dodal, že vaše knížka První světová válka a Česká otázka je neméně tak zajímavá, jako bylo vaše vyprávění o ní a vůbec o celé té době, kterou teda přesáhla až pak do té druhé světové války. Určitě se o historii před 100 lety bude v nejbližších měsících hodně hovořit. Já vám děkuji za tento vstup do té problematiky, která načala ty konflikty 20. století. Přeji vám hodně tvůrčích sil a budu se zase těšit na shledanou. Děkuji vám. Děkuji, bylo to potěšením. Rok 14. bude opravdu, máte pravdu, vzpomínán, co já vím, v celé Evropě, v celém světě.
protože byl opravdu úvodní a rozhodující částí toho, co 20. století obsahovalo taky jako tragédie.